Samozřejmě nás výsledek mrzí. 3-0 je hodně na to, jakým způsobem vypadal zápas. My jsme se snažili být aktivní, snažili jsme se v tom prvním poločase se vyrovnat Viktorce ve všech směrech, což se nám celkem dařilo v těch prvních 30 minutách. Bohužel po tom krásným gólem Mosquera vlastně odskočil na 1-0, což samozřejmě nabouralo naše plány nedostat góla tady. V tom druhém poločase jsme se chtěli aktivně vrátit do zápasu, chtěli jsme, aby jsme soupeře pořád drželi na ten třeba řekněme jednobrankový distanc a snažili se vyrovnat. Bohužel ten gól přišel strašně rychle na 2-0 a soupeř potom už opravdu si podržel hru, byl zodpovědný dozadu, chodil nám do rychlých protiútoků, z kterých hrozil, takže pak už to bylo samozřejmě pro nás těžké. My jsme tam nedohráli nějaké 3-4 situace, které byly velmi zajímavé, ale nedohráme to ani do střely a to je asi na čem se musí pracovat, protože těch situací, takových těch zajímavých situací tam bylo dost, ale s dohráním prakticky s žádným. Jestli vůbec byla střela na bránu v tom druhém poločase, nevím, myslím, že ani ne. A to mě mrzí, že nejsme tak nebezpeční a tak agresivní v té ofenzivní fázi. Že by tam bylo zase tolik jako vyložených šancí, to si nemyslím, že by tam bylo toho tolik. Samozřejmě pramenilo to někdy ze situací, kdy měl být s prominutím písknutý offside a soupeř dostával potlak v prvním poločase, hlavně tím, že z offsideové situace z ničeho nic byl roh a my jsme se dostali tam nějakých 10 minut zbytečně potlak. A z toho možná vyústí potom nějaké situace, které jsme si nepokryli, ale že by to byly nějaké úplně vyložené šance nebo vyložené střelecké příležitosti. Ano, byly to závary v 16, ale nic takového, že by to mělo být, jak říkáte vy, výsledek, který byl u nás. Jo? To si nemyslím. Já nevím, já jsem pouze jenom nějakým způsobem řešil s pomezním rozhodčím, že tam pustil 3 offsidy, které byly, jo, a nechával to dohrávat do situace, kdy z toho potom nakonec vyústil v rohový kop a my jsme se dostali standardkama potlak. Tak já jsem mu jenom říkal, že by bylo dobré, kdyby třeba k té situaci se vrátil a mával offside, jo, a to mě mrzí, protože říkám, ty situace byly jasně, úplně jasné a ono, pak nakonec řeknu, že je lepší, když té situace dostanete gól a on se k tomu vrátí a řekne, že byl offside a vy kopete ze své půlky standardku, než když to dojde do nějaké situace a z té situace potom následuje střela, roh, odražený balon a pak jste pod tlakem. Takže to jsem si chtěl s ním vysvětlit, že by bylo dobré, kdyby tady tuto situaci zlepšil. Nic víc tam nebylo, jako nebylo tam ani nějaké urážky nebo něco, spíš jsem, nelíbilo se mi to. No, věděli jsme to, protože on opravdu teďka má fazonu, hraje velmi dobře, je to klučina, který se pouští do šestnáctky, dokáže se uvolnit jedna na jedna, dokáže se tam v té šestnáctce orientovat, což ukázal při tom třetím gólu, kdy tam opravdu si našel to místo a dorazil, ale na druhou stranu je to i tu trošinku, bych řekl, trošinku i nedisciplinovanost a nedůslednost našich hráčů, protože ten třetí gól určitě šel zabránit, protože je to nějaký odražený balon po hlavičkovém souboji a naši hráči zaspali a nechali Šulce jednoduše zakončovat a ta situace, která byla před tím druhým gólem, kdy jsme tam bohužel podklouzli, ale stejně si myslím, že tam těch hráčů bylo z našeho týmu dost na to, aby jsme nenechali hráče pod sebou vlastně na penaltě volného. Jo? Takže nevím, musím se na to podívat, ale samozřejmě Šulc ukazuje, že je skvělým fotbalistou a že teďka má obrovskou fazonu. Určitě, 100%, protože když budete získávat body jenom doma, tak je to málo. Potřebuje získávat body z venkovních zápasů, ale říkám, zatím se nám to moc nedaří, protože nejsme schopni udržet čisté konto. A to já si myslím, že je klíč k tomu, aby jsme tady na Viktorce mohli něco nějak uspět, protože jak říkám, otáčet zápas z 1-0 jde, ale musí člověk držet ten stav delší dobu, aby ten tým domácí znervózněl a pak třeba udělal nějakou chybičku. My jsme bohužel ten gól dostali strašně rychle a pak už jsme nedokázali zareagovat a zaslouženě prohráli. Je to místo nabité zvláštní energií. S lidmi s neutuchající touhou tvořit, podnikat a společně žít v moderním a bezpečném městě uprostřed zeleně. To je Zlín, město nekonečných možností.